Pane primátore, dnes jsme byli svědky poklepání na základní kámen nového stadionu. Můžete říct, že to je historický okamžik? Tak zcela jistě je to historický okamžik, protože město a jeho občané čekali na tuto událost několik desítek let. A jsem strašně rád, že u toho můžu být zrovna já a že tady toto kladívko třímám ve své pravici a měl jsem tu čest ťuknout na základní kámen. Krásný pocit. A do tohohle bodu, ale to nebyla úplně hladká cesta, že ne? A kdy byla největší komplikace podle vás? Nezapomenu na naše druhé zasedání zastupitelstva, když jsme se rozhodli původní projekt stadionu zrušit, nechat opravit projekt a vyhlásit novou soutěž. Tehdy, věřím tomu, jsme se stali nepřáteli hradeckých fotbalistů, ale já jsem v prosinci v 18. roce fotbalistům slíbil, že uděláme všechno pro to, abychom stadion postavili. A jsem strašně rád, že to nebyl planý slib. Stálo nás to skutečně velké úsilí. Vyslechli jsme si mnoho skutečně hnusných slov a vím, co říkám, na naši adresu, ale stálo to za to. Jestliže výsledkem bude ta nádherná stavba, kterou jsme viděli na modelu, tak to rozhodně stálo za to a rád jsem si to vyslechl. Tomuhle poklepání na základní kámen předcházelo schválení změny stavby před dokončením, to znamená schválení toho původního stavebního povolení pro tuto stavbu. Byla to velká překážka, mluvilo se o tom v poslední době hodně. No tak byla to překážka do jisté míry. My jsme samozřejmě byli optimisté, protože jsme věděli, že tu žádost podává firma Strabag a konzorcium, které nám bude stadion stavět, a rozhodně to nejsou lidé, kteří se ve své práci nevyznají. Hrozně mě mrzelo, že se vyskytli lidé, kteří se do poslední chvíle snažili toto úsilí zbortit, zpomalit, anebo dokonce zrušit. Naštěstí se jim to nepovedlo, ale můžu říct, že ještě včera do 3 hodin odpoledne jsme prožívali velmi napjaté chvíle a nakonec se to povedlo. Je ten základní kámen větší než ten, co vám spadl ze srdce? No, možná jsou stejné. Doteď jsme viděli a za vámi vidíme výkopy, odvozy valů, demoliční práce i začátky základů. Dá se říct, že teď tím poklepáním na základní kámen začne ten stadion růst nahoru? Tak já tomu věřím. Zatím se skutečně prováděly demoliční práce. Pokud se něco stavělo, tak to bylo v intencích původního stavebního rozhodnutí, které neustále platilo. A nyní už pojedou stavbaři v intencích povolení nového a tak si musíme věřit tomu a my víme, že ta stavba poroste nahoru.